se to zde bude. Tak ne, o kolik tady? Bude kola. 11 metrů. Píše komputer. Tomáš Láďa Dešárky. Otče, máš třičárky. Nečeste, já neskočím. Jo, ale zvyklý má takhle soupeře. Máš dvě čárky. Nečeste, já neskočím. Ale ticho buďte, slyšej. Milan 2 čárky. Já jsem spáté, jo. Začíná 2 čárky. Go! To je jenom proto, že Jaguar spadne z toho. No říkal si, že jsi být druhý. No to je fakt, já jsem poslední. To to nechtěl říkat tak na hlavě. No plánek vlastně poslední. Takže jsi čtvrtý. Ty jsem někoho předěl. Boba, je to jenom za taková. Teď jsem měl okolo, to se nemění. Takže jsi první. Tak. Takže tankovat máš 2 čárky. Jirka, tam se ti tankovat. Já tak okamžitě. Musím po jednou místě poskakovat. Jsi třetí. Jdeš okolo taky. No ne, tak to nemáme na třetí. Ty jsi třetí. Musíš vidět před tebou odekovat. Vůbec nebojuj. Kde jsi třetí místo? Nebojuj. Jdete před tebou. No je? Já jsem dělal třetí jeti. Čeká okolo. Bez bouračka ti. On vypadne. No, tak jo. To je rychle. A že si bouráš? Řekl vědět. Já jsem jenom vyzvedl, ale tam je to. No. No. Jedna 20. kolo vede Honza, druhý Jirka, třetí Milan, čtvrtý Láďa, pátý Tomáš. Láďa je to. A máš taky náskok. Co to máš? Má Láďa tě. Tak 4 metry. No. Nevypadávej. Láďa. Láďa mi nejde venku. Láďa už má
Úplně jinou praxi. Chtěl si to je, taky mi řekni, že takhle, jo. Teďka musíš pochopit, že to